spousta lidí se mě ptá, proč cestuju, když nevidím. A já jim říkám, a proč necestujete vy, když vidíte? Proč nahoru, no? Za sluncem? Jasně. Jenom je prostě člověk rozdílený tím, že některé věci dělá jinak, ale jinak je úplně stejný. A prostě lidi si myslí, že když člověk nevidí, že je idiot, no. No prdele, kurva. Ty čus.